Pražská hromadná doprava prošla od začátku tohoto tisíciletí obrovským rozvojem. Prakticky pořád se nakupují nová vozidla, jezdí čím dál tím více spojů, modernizuje se stávající infrastruktura a čas od času se postaví i nějaká ta nová dopravní stavba. Jenže všechny tyto opravy, změny a investice, které dělají Pražskou MHD kvalitnější, musí někdo zaplatit, což je problém, kterým se v posledních letech prakticky nikdo nezabýval. Zkrátka se počítalo s tím, že se finance na rok od roku se zvyšující náklady vždycky někde najdou. A ptáte se kde? Převážně v městském rozpočtu. Stejně jako v jiných městech se i Pražská MHD financuje ze dvou hlavních zdrojů. Z rozpočtu města a z jízdného. A jelikož náklady v posledních letech neustále rostou, zatímco dlouhodobé jízdné se nezdražuje, ba naopak, několikrát došlo i k jeho zlevnění, je logické, že podíl financování městem je stále vyšší a vyšší. A teď, když se začínají projevovat ekonomické důsledky vládních opatření v souvislosti s pandemií koronaviru, si tohoto faktu najednou všichni všimli. Do hry proto vstoupila dvě opatření, která mají pražské MHD alespoň trochu pomoct. Prvním je zdražení jednorázového jízdného, tedy lístku za 24, respektive 32 korun, a to vždy o 8 korun, tedy na 32, respektive 40. Proti tomuto návrhu se nezvedla žádná patrnější vlna odporu. Pravděpodobně proto, že většina Pražanů, pravidelně využívajících MHD, stejně jezdí na dlouhodobé jízdné a nekřesťanské peníze nebudou platit ani turisté, jak se ostatně můžeme přesvědčit v jiných evropských městech. Za to druhé plánované opatření, zdražení ročního kupónu o 365 korun, vzbudilo odporu, no, hodně. Ale když se nad tím zamyslíme, je tato vlna kritiky skutečně na místě? Porovnejme si ceny ročních kuponů v různých českých městech. Začněme třeba v Olomouci, kde je roční jízdenka ze všech krajských měst nejlevnější. Přijde na 2950 korun. Jen o 300 víc pak zaplatí cestující ve Zlíně. Dalším příkladem může být jich Čech. Českobudějovický roční kupon tam stojí 3630 korun. Jako poslední stojí za zmínku Jižní Morava, konkrétně Brno. Tam dá každý za roční jízdenku 4750 korun. Rozhodně se nejedná o markantní rozdíly, ale ve všech těchto městech bydlí plus minus 10x méně lidí, čemuž odpovídá i tamnější rozvinutost MHD. A není trošku zarážející, že je levnější roční ježdění po Praze, než třeba, co já vím, po Ústí nad Labem? Oproti tomu se můžeme podívat na ceny ročních kuponů v ostatních evropských metropolích. Budapešť 15 700, Paříž 23 500, Vídeň 9 960 a Bratislava 12 800. A teď si pojďme trochu pohrát s čísly a porovnat pražskou MHD dnes a před 20 lety. Jezdí nám o 35% spojů víc, provoz MHD je dvakrát dražší, na místo 10 miliard stojí 1,20. Ovšem zatímco v roce 2000 platilo město 70% těchto nákladů a zbývajících 30% šlo z jízdného, letos platí město 80% těchto nákladů, tedy více než 17 miliard a jízdné tvoří jen zbývající 4 miliardy. Roční kupon byl před 20 lety o 150 korun dražší, ale rozdíl v ceně je lépe vidět na faktu, že letos si z průměrné čisté měsíční mzdy můžeme pořídit 9 takovýchto jízdenek, zatímco roku 2000 bychom si víc než 3 nemohli dovolit. Pro obyčejného Pražana zní tato čísla úplně pohádkově. Jezdí daleko více spojů a přitom dává na jízdné daleko menší část svého příjmu. Ovšem po delší úvaze se pozastaví nad otázkou, kde se bere zbytek těch peněz? Tohle nedává finančně smysl. Jak to vůbec může fungovat? Ono to totiž fungovat nemůže. Současný stav je dlouhodobě neudržitelný. Nárůst nákladů způsobuje několik faktorů. Přibylo spojů, zvýšily se náklady na údržbu, například nových úseků metra, větší podíl tramvají tvoří nové typy s vyššími provozními náklady, více se investuje do nových staveb a vozidel, rostou mzdy a zapomenout nemůžeme ani na inflaci. Ta mezi lety 2000 a 2020 činí 61%. To znamená, že je dnes vše v průměru o 61% dražší než před 20 lety. Pokud by tedy stejně rostla i cena kupónu, dnes by stál něco přes 6100 korun. A zohledníme-li i 35% nárůst počtu spojů, dostaneme se na skoro neuvěřitelných 8400. To je dvakrát víc než dnes, čili to je dost hodně. No jo, jenomže jakmile někdo bytě naznačí, že by se MHD měla zdražit,
Okamžitě se proti němu zvedne obrovská vlna odporu se slovy: no to spousta lidí nemá peníze, jak chcete takhle dělat MHD dostupnější? A ti lidé by jistě měli pravdu, skokové zdražení na 8,5 tisíce je skutečně výrazné. Přesto se však nelze ubránit dojmu, že je dnešních 3650 Kč za rok až zbytečně málo. Vezměme si příklad z roku 2015, kdy cena ročního kuponu klesla ze 4750 na 3650 Kč. Počet Pražanů s ročním kuponem v kapse sice tehdy o třetinu vzrostl, ovšem tolik nových cestujících MHD rozhodně nezaznamenala. Pro představu, mezi lety 2015 a 2020 v ní přibylo jen asi 10% cestujících. Jedním z možných vysvětlení, proč se najednou prodalo o tolik kuponů víc, může být, že si kupon zakoupili ti, kteří dříve jezdili na čtvrtletní nebo měsíční jízdné, a ti, kteří MHD využívali jen příležitostně. Prioritní pro ně však stále zůstala jiná forma dopravy, třeba auto. Co to tedy znamená? Pokud si přejeme, aby se pražská MHD stále držela na tak vysoké úrovni, na jaké je dnes, je zdražení jízdného krok bezpodmínečně nutný. Protože pokud bychom tak neučinili, bude MHD nevyhnutelně stagnovat a kvůli obrovské finanční náročnosti může dojít i k razantnímu omezení spojů. A tak se může stát, že se ten systém, kterého si dnes většina z nás velmi váží, rozpadne jako domeček z karet. Městská doprava ale právě naopak potřebuje výrazně rozvíjet a posilovat, aby se dařilo přesouvat lidi z aut do MHD. A s touhle pozitivní myšlenkou taky dneska skončíme. Já se s vámi loučím a slibuji, že další video bude zase o něco méně vážné, ale o to více veselé.